Thank you.
Ha ha ha!
Říkám, že nedám ránu. Pojďme to! Hezké, pí, to máš. Začátek je to předtím, máme dobrý vždycky začátek. Dobrý předtím. Hraci, vole. Vyště to na nás, no. Hej, dobrý, já už tam příště půjdu, jo. Si vemete zadek a tam půjdu. Ne, dobrý to byl, jsme daleko. Já jsem malinko na to. To hlídám zase, bojím to kopnout, jsem vám.
Ten najednou to je prostě ve sluníčku a vykopnu ty na pačný kůr. Má to zavři a...